Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Nacházíme se na mapě Dolly a já bych vám rád předvedl takového jednoho velkého pracanta, velkého horníka, který se vždy a za každých okolností snaží vytěžit z bitvy a hlavně z vašich nepřátel maximum. A co k tomu potřebuje? Potřebuje k tomu hlavně to, aby se nacházel se svým derpem, mocnou derpnicí na mapě, která není velká jako Prochorovka nebo Malinovka, ale naopak jako právě jsou Doly, kde může těžit například trojkové PZ-3A. Dále může vytěžit i něco z T-49, dnešní T-67 amerického pětkového stíhače. A i když mu dal šanci na útěk, on si nedal říct, a tak musel jeho troufalost potrestat takovýmto způsobem. Další Američan pátého týru, středňák M4, také si nedal pokoj a dostal za pěkný 143. Bohužel to byl ale výměnný obchod, který si T-40 příliš nemůže dovolit, protože je to dělník, který nemá mnoho životů. A tak se musí chovat velmi obezřetně. Když to vezmeme kolem a kolem, podobné mapy jsou ve Vodku nepříliš časté, přece jenom Doly jsou jednou z mála map, kde se můžete jakoby velmi dobře schovat s T-40 a zároveň pokrýt velkou plochu a být ještě k tomu chráněni. Tady to je velmi dobrá pozice pro tenhle ten tank, který, jak už jsem zmiňoval ve své recenzi a také odkaz na recenzi naleznete v popisku tohoto videa, tenhle ten tank destroyer je úžasný tím, že má v podstatě dvě topová děla, z nich obě nebo z nich každé je perfektní a dá se velmi dobře v boji použít. Já jsem vyznavačem derpu a tak jsem šel do tady tohodleho krátkého gunu. Podívejte se, jak krátké je to dělíčko. Opravdu také ten náměr do strany je perfektní. No a pak už není problém v podstatě rozebírat jednoho soupeře za druhým. Není důvod kam někam výjíždět, protože podívejte se na zbytek týmu. Podívejte se, jak jsou tam krásně všichni seřazeni. A k čemu jim to je? Já mám 3 killy, oni dohromady 1. Tady aspoň vidíte, že prostě když k těm bitvám budete přistupovat velmi pasivně, nic si prostě nenastřílíte. A tím pádem budete mít málo zkušeností z té hry, budete mít méně kreditů a hlavně i samozřejmě šance na výhru se tím snižuje. Tady si doměřím na Hetzera, to nevím, kam to letělo, to muselo mu zaletět vyloženě přesně do děla. Nedalo to žádné poškození, nevím. Přece jenom hečka by mu nějaké to poškození vždycky dát měla. Ale neřeším. Stav 7-6 pořád není si rozhodnuto a KV1. To může být velký problém a proto si raději zacouvám. Nebudu si hrát na nějakého obřího hrdinu. Budu doufat, že tamhle Crusader si mě moc všímat nebude. A že trošičku mě spojenci podrží, tak KV1 vyřídili. T-82, americký středáček, pardon, americké TDčko třetího týru, papírový to tančík, nebyl problém. Čtvrtý kill, není důvod se někam hnát, teď už to máme snad ve svých rukou,
Také se potvrzuje, že TDčka, mimochodem tady jste mohli vidět, jak strašně pomalu letěla ta střela na tu A20. To bylo snad vteřinu a půl, co přeletěla ta střela tady tuhle tu cestu. To bylo neuvěřitelné, ale krásná ukázka toho, jak prostě s derpem na dálku ne. A to i když je to takhle krátká vzdálenost. Natož už zmíněná Prochorovka nebo Malinovka. Chtěl jsem říci, že tady ta bitva a vůbec té 40 se potvrzuje, že kdo nemá trpělivost a znám spoustu takových hráčů, tak by se neměl do TDček pouštět. TDčka jsou opravdu o té trpělivosti až na některé samozřejmě kusy, ale právě ta T40, která je hodně papírová, byť ty rychlopalky nebo ty kulomety umí ze předu odrážet, to nežene, ale jinak samozřejmě nějaký pancíř na nějaké to odrážení střel ve velkém to opravdu nemá. Plus samozřejmě explozivní munice, tak to už vůbec T40 nemá ráda. Ale jak s tím derpem, tak i s tím, s tou rychlopalkou, kterou si na ní můžete osadit, tak, nebo kterou si můžete osadit, tak je to o trpělivosti a o přemýšlení, najíždění si do těch správných pozic a využívání pak v podstatě takového přepadového efektu, který se teďka ukázal. V podstatě objel jsem si to, trpělivě jsem zaměřil, čekal jsem, abych opravdu neminul, protože pak je možné, že vám ty killy i někdo vezme. Přece jenom 6,9 vteřiny nabíjte bezkonkurenčně nejdéle ze všech tady na mapě. A tak je potřeba rozhodně s rozmyslem a s rozvahou k tomu přistupovat. Protože když tu rozvahu prokážete, tak můžete být odměněni například válečníkem, velkou ráží. Upozorňuji, že se jednalo o pětkovou bitku, takže se čtyřkovým TDčkem to nikdy není špatný výkon, když máte velkou ráži a vyhrajete ještě navíc. Tak navíc M-ko, tankista hrdina, to znamená, že byli jste aktivní a to je dobře, protože tak by se ve World of Tanks mělo hrát, ale znovu zopakuji, aktivně, samozřejmě přiměřeně vývoji bitvy. Nemá se cenu někde nechat zabít v popředí, když zbytek týmu, jak jsem vám také ukázal v bitvě, kempí naprosto bez skrupulí. No a Top Gun neboli válečníka samozřejmě za 6 kg, celkem 1401 damage, takže velká ráže naprosto zaslouženě, když se podíváte na druhého Štuga se 4 kg a tak dále, už měli všichni jenom méně. Tak z toho plyne, že opravdu ta 40 umí rozdát a Bůh ví, jak by to s tou bitvou dopadlo, kdybych v podstatě se zakempil jako zbytek týmu, což opravdu na těchto týrech se samozřejmě děje často a zvláště když se dostanete do matchmakingu, jako byl tento, kdy je v podstatě drtivá většina z týmu, jsou stíheči tanků, TDčka, tak se ani nic jiného čekat nedá a tak se musíte trošičku postarat o tu bitvu jako takovou. Dobrá, nic dalšího zajímavého. Já myslím, že takovýhle horník je vždycky užitečný a je radost se pustit s ním do těch dolů, vyfárat nějaké to damage z nepřátel, protože to zrovna T40 s derpem umí. Tak jo, to bude všechno z téhle bitvy, z tohle replaye a já se budu zase těšit někdy příště. Mějte se.